Jsem Maki a vítámka se další Robloxu s Vendou. Jus. A dneska tady máme Squid Games, kdo neví, co to je, tak je to vlastně minihry, které jsou podle seriálu, který je teďka na Netflixu nejvíc oblíbený. Jde tam o, jak to říct, ne o vraždění, ale o to se vyhrabat z dluhu, když to tak řeknu. Ale okay, bohužel hra má jenom jednoho vítěze. Nevím, jak to je tady v Robloxu. Máme tady 6 her, 6 dní jakoby. A točili jsme to i Quendovi, ale jinou hru a jako došli jste maximálně do třetí hry? Jo. Myslím si, že jo, tak doufám, že teďka to bude lepší. Ani kuličky jsme nedali, jinak tady můžeš dokonce dát jedničku a můžeš někoho pushovat, koukej hele třeba. Hele. Jo, tak to dělat nebudu. Okej, tak to Vendo nebudem dělat. Je to v češtině, takže můžete si to hezky číst, jinak kdo neví, co to je, tak je to, že tahle ta dívka vlastně bude říkat červená a zelená v podstatě. Tak teďka normálně jsem se bála, že jsem to nestihla, jo. A vlastně, když je ta červená a kouká se, tak vás jakoby zabije, alias vyřadí. A v češtině je to, nebo u nás se to hraje taky, ale je to cukr, káva, limonáda, čaj, rum, bum, pokud někdo nezná. Venda to třeba neznal. Neznal, no. Neznal. To je ale čupka. No, to dělají, já zmet si, já jsem proto taky takhle daleko, protože on to udělal hned na začátku, já jsem tam ležel. Dobrý. Tak, dopředu asi nepůjdem, zůstaneme tady krásně s Vendou. Nebo... To nebo. Ježma, jak odletěla úplně. To bude soustředit. Co? Proč mi to zabilo? No to teda nevím. Nicméně tady v těch minihře se můžu oživit, takže kvůli tomu, aby jsme hráli spolu, tak ještě se vechám oživit, jo? Do prčic, ne, že mě schodíš. Ne, to ne, já se vrátím až příští hru, prej. Ne, tady totiž týpek do mě strčil, víš ty, že? A já jsem byla na zemi, takže jsem se trošku bála, že chcípnu jinak. Přešla jsem to, teďka už to mám v pohodě. Je vidět, že teďka tady hráči jsou dost takový, jak to říct, jsou na konci, tak radši budu strkat lidi, ať jako víc vyřadí. Jako moc, celkem dost lidí jako nepřežilo. Jinak a konečně tady vidíme i to, že ty mrtvolky, kdo umřel, tak teda, že jsou mrtví, jo, přímo tady ležej. Neustý, ale. Jo, to vypadá hodně dobře, ale takže tím pádem se tady bude muset dávat dost pozor na ty lidi, co tady s náma hrajou. Máme tady druhou hru, je fajn, že jakoby nejsme u těch postelích, že to je takový jako rychlovka, nemusíte tak čekat. Tohle je druhá hra, kdy vlastně dostanete sušenku z cukru a musíte vyřezat pomocí jehly, vyjupkat pomocí jehly nějaký tvar, který dostanete. Já mám kolečko, co ty? Já mám kolečko taky. Jak to už střílí? A je to takový jako dost, přesně, že jak oni tam někoho zabíjejí, tak je to takový dost, nevím, mně to je třeba nepříjemný, jo, dost. To ale mám to taky. Super. Mám to taky, teďka jsem hodně často viděla třeba na Instagramu, že tam ty lidi, nebo když projíždíte nějaký novinky, takže to zkoušej dělat, i přímo ten recept a tak. Takže je to jako zajímavý, jako asi bych to nedělala, jinak jsou tady 4 tvary. U nás tahle ta hra absolutně není, takže jsme ji viděli vlastně poprvý v tom seriálu. Nevím, co to je za minihru nebo za hru, mně to nepřijde nějaký. Já taky nevím, já bych to asi nehrála ve 4 lidech, nebo můžete i ve víc samozřejmě, ale že bych to hrála? Právě, Maki, jdu rychle k tobě, ven Maki tým. Ven Maki tým, ano, máme s Vendou strategii, teďka je zrovna, jako začíná být, jak to říct, noc v podstatě. Dostaneme možná nějakou zbraň a musíme přežít noc, protože ostatní se snaží ostatní zabít, aby bylo prostě míň lidí. Dobrou noc a sladké sny, prej. Míň lidí, větší výhra. Ano, přežije nejsilnější. Ano, protože je nejsilnější, ano, přesně tak. Nevím, jestli zhasnou na té minutě, nebo ne, a červený, je nejsilnější přežít noc, jasný. A, ano, máme baseballku jo. A nevidíš Nicky, jo, vidíš. Já vidím jenom tebe. Jo, jsou daleko vidět jenom. A jo, tady i bliká světlo, tak to je jako fakt, jak nám někdo samleza. Tak mi to tak přijde. Pod náma je.
Nebo ona je možná jakože se chce zachránit. Jasný, a ty, co asi očividně už třeba buď vyhráli, anebo ty, co mají nějaký hit, tak svítí červeně? Dá se mi to? Ne, to jsou ty, co vyhráli a koupili si trail za sebou. Jo, jasný. Takže oni mají takovýhle bonus jenom, no. Ok, tak dobrý. Asi přičem bych řekla, protože u nás moc lidí nebude. Teďka nevidím teda žádný nick, to je trošku děsivý. No, ale dobrý. A oh, tohle mě někdo umřel, ty kráso. A jinak všimni si, že ten nejlepší tady od nás, jakoby z toho serveru, no. Má už dokonce tři výhry. A má přes $1000. Ty kráso, jako hustý. Jako byla bych taky ráda, když jsme vyhráli, ale my vždycky trošku ztroskotáme na tom, kdy vlastně při té další hře. Nebudu vám to říkat, uvidíte to sami. Pokud jste to neviděli, tak to uvidíte. Pokud jste to viděli, tak už víte dopředu, co to bude. Jinak je tady asi jako celkem málo lidí, upřímně. Mně přijde, že hrozně moc jich vymřelo najednou, nebo já nevím. 3, 2, 5, asi 7 lidí nás je. Momentálně spíš 6. To bych řekl, že je možná víc, protože se podívej, když máš vpravo takovou tu tabulku, že jo? To je pravda, tam jich je mnohem víc. A tak nevím, ale takhle kdo běhá, tak jich je jenom 6. Ostatní se asi nikam schovali. A víš, proč jako podle mě za náma nikdo nešel? Protože viděl, jsme že tady jsme dva právě, no. Že jako, že jsme tým, že takže věděli, že prostě když sem někdo přijde sám, tak nemá šanci. Jo, jo, jo. Hele, ale jo, tam umřeli dva, jo. Očividně furt můžeš po někom mít asi zabídat ho. To je celkem jako takový to, nikdy nechoďte mezi první. Jakože, abyste se někam posunuli, jinak jsme s Vendou spolu, proč já jsem jako první, já nechci být jako první. Ale hlavně je, že jsme spolu jako. Jo, jako jsme A víš, co jo, to je, ne? Spolu. Jo, tady se přetahujem Berovazem. Rychle, většinou. Maki, klikej, musíme je dostat. Ty vogo, oni klikají fakt jako brutálně, hodně. Já si, dělej, musíš víc klikat. Teďka moc klikání mi nejde, jo, navíc dneska mě fakt z toho bolela ruka, tak jsme to klikali. Tohle je možná lepší, předtím jsme klikali po celý obrazovce a to mi bylo fakt jako dost nesympatický. Tahle ta hra se většinou hraje ve škole, na táborech, na škole v přírodě a tak, jo. A tady jsme vždycky udělali kaput a prostě už jsme nebyli. Což vypadá to, že to bude teďka. Pořada přetahovačka, dělej, musíme je dostat. Už nevím, jakým prstem mám překlikávat, jo, protože... Já už nějaký bolí, teda jako prsty, no. Jak to je, ano. Oni možná přežijou všichni. Hele, vidíš čas? Byla nahoře časomíra. Moje ruka. Oh, takže fakt žijem všichni. Musíš furt skákat, týpku. On je debil, no. No. To si děláš legraci, ty idiot. Jo, je. Yeah. Já nemám Robuxy. Jo, ne, vrátím se příští hru, dobrý. Okay. No, musela jsem si koupit za 30 Robuxů, mám ještě 25 Robuxů, takže na další smrt už nemám, teda oživení, jo, chápeme se. Je špatný. Hezky jsem tady umřela, musím říct, že to je fakt dobrý ksicht. Jinak, okej, ty všichni umírají na tom mostě. No, teďka tady vedle mě leží ještě někdo, no. To není dobrý. A jako z vašeho týmu nebo z jejich týmu? Ne, my hrajeme teďko ten most. Furt? Skleněnej. Já myslím, že už jako ne. My máme skleněnej most. Jo, aha, tak já to nestihla do té další hry. Bohužel se vrátím teda až asi do té poslední hry, protože skleněnej most je vlastně pátá hra. Čtvrtá. A já jsem umřel taky. A já jsem strašně chtěla si zahrát, protože teďka můžeme vidět, že nevím, jak to vypadá, což je jako fakt škoda. Tak nevadí, abyste no. Pochopili, no nevadí, ty se vrať, abyste pochopili ten skleněný most, máte dva mosty, jedno sklo, jsou tam takový tabulky, které jsou vždycky vedle sebe, že jo, a op nějaký kůzum. Ale mě to hodilo, že už jako vrátit se do lobby, takže já už nemůžu. Fakt, ty už nemůžeš, tak já nevadí. Já jsem dal právě vrátit se do lobby, že už. Tak nevadí, já to zkusím. A jedno sklo, jsou tam vždycky skla, a jedno sklo je klasický a druhý sklo je tvrzený, takže když na něj skočíte, tak by se to nemělo jako propadnout. Už jsem teda v post... Hele, já hraju ještě s někým, my jsme tady poslední dva. Tak možná mě to i zachránilo, ten můj to, ale tady ho jako upřímně nevidím, kde... Tady někdo leží, jo?
ale ten, co asi jako má tady být se mnou, tak ho tady nevidím. A má zase být noc plná zabíjení. A jsou tady mrtvoly a je to fakt takový děsivý. Než to ještě nemůžu ani spektovat nic, protože já už jsem v jiném servu, jo, že jo? Jo, pravda, vidíš. Já Vendovi sdílnu, aby viděl teda to. Nevím, jo, já jsem vyhrála, on se odpojil. To si až legraci, ne? To je celkem dobrá výhra, bych řekla. What the fuck? Dobrá výhra, musím tady teda 50 sekund počkat, očividně se odpojil. Asi si myslel, jo, mám to vyhraný a čusím, že já jsem se vrátila, že jo. Takový to, vstala jsem z mrtvých, když se to tak vezme, ale nevadí. Ale tak, jako, mám první vím, tak jako dobrý. Trošku mě zajímá, kolik dostanu, protože že dostáváte tady jakoby prachy za tu výhru. Tady to bohužel není taková ta baňka, ale to vůbec nevadí. Jinak nejvíc vinů, tady máme 87. To jo, je vidět, že ty lidi to asi fakt hodně tryhardí. No teda. No, ještě 18 sekund mi teda chybí. A chci svoji výhru. Takže doufám, že to bude nějaký mastný, že jo. A navíc bych se asi podívala pak do shopu. Jestli, nebo Vendo, můžeš se rovnou koupnout tyž do shopu. Jestli tam opravdu něco je, za co si můžeme teda něco pořídit, teda skrz ty prachy, který dostaneme. No, já hlavně teď koukám doufám, na to, doufám, že jste se všichni vyspali do růžva. Já hlavně koukám, jak to u tebe teď vypadá, že jo? No, mě spíš jako, když tam píšou na další hru. Dobrý. Já tady budu hrát sama? No, počkej, vlastně, ale ne, pravda, ty musíš projít všech těch 6 her. Víš? Shit, tak to asi nevyhraju. Ty... Toto hře budete hádat, jestli je tu lichý nebo sudý počet kuliček, ty vlogo, no tak. Vyhrála jsem asi ohledně lidí, ale... Dvě kuličky, pokud uhádnete správně, dostanete jednu kuličku. A tak aspoň vidíme konečně tuhle tu hru. Ano. Že my jsme ji vlastně neviděli. Budete vyřazen, budete hrát 4 kola, přežijte všechny, abyste vyhráli, ok. Já už jsem chtěla dostat výhru, že už to mám prostě vyhraný, že jsem tam poslední. Ježíš, co mám dát? Já nevím. To je náhoda. Asi. Uvidíme. Toho... A teď, když to spočítá, ne, špatně. Jak to? Vždyť jsem to vyhrála, vždyť to bylo od. Sudý. Aha, já myslím, že sudý je od D, víš? Ne, to je lichý. Aha, to já neznám. Nevadí, teďka to bude, tyjo, jestli to bude zase sudý. Do prčic! Tak teďka, když to bylo dvakrát sudý, tak dáme teďka to lichý. Tohle asi je fakt jako jenom o náhodě. Asi jo. Sice by tam mohlo být kratší čas, že by se to furt jako zkracovali, a ne těch 10 sekund, nebo kolik jich tam je. Ha! Tak teďka dáme sudý. Vlastně, to... když se tak vezme, jsou vlastně 4 kola. No, protože pro tebe je hlavní, aby si přežila, že jo? Jo. Do prčic, ale přežila jsem, jsou to 4 kola, že teďka bylo tohle čtvrtý. Dobrá práce, dobrý. Ha! Mám víc než 0 kuliček, takže pokračuju vlastně do posledního kola, ano. Kde se hrála hra o liheň, kterou jsem nepochopila, ale dobrý. to máš hrát jako s více? Kým tam, ano, přesně s kým tam budu hrát, protože to musíte mít aspoň 2 hráče, ne-li víc, jo? A jeden je vlastně útočník a druhý je obránce a já jsem útočník i obránce, nebo jak? Asi? Jo, takže já teďka zase přežiju noc, to asi nemusím nějak jako přežívat, to asi jako můžem přeskočit. Prostě si jenom počkám těch 70 sekund. No, vyspala jsem se krásně do růžova a jsem připravená teda na další hru, ale řekla bych, že to bude taky rychlovka. Je to možný, nebo bude konec už? Jo? Jo, dobrý. Maky vyhrála. Máš jednu výhru. Mám výhru, jsem top na serveru, teda nemám tolik prachu, ale proč to mám jako tolik prachu? Hele, nevím. Chápete to? Já vyhraju a mám, dostala jsem 100 pade? Tak tohle není moc výdělečná hra. Nevadí. Doufám, že se vám to líbilo, jestli jste to nějak pochopili, jak si to zkuste zahrát. Je to celkem, myslím si, že dost fajn s někým než sám. Ale samozřejmě to můžete tryhardit a prostě zkusit vyhrát, že jo. Takže asi tak, my se asi uvidíme další videa, po případě znova u této hry. Chtěla bych to zkusit i jinou hru, co je na Robloxu v tomhletom stylu, ale uvidíme.
Takže asi tak. Mějte se krásně a čus. Čus.